Vítám vás u pátého dílu mýho let's play na hru Darksiders Warmastered Edition. Já jsem Jetfix a my jsme tady minule vyřešili tuhle tu srandu s těma třema mečema. Bylo to docela kurevsky těžký, nebo dlouhý. Ne ani těžký, spíš jako dlouhý. Ale, OK. Takovýhle schody úplně nenávidím ve hrách, vždycky nějaká věž a hej, vylez nahoru a po schodech, vždycky v Dark Souls, když tohle bylo. A to byl nějaký mega bossík asi. Měl by to být, že jo, tady je jedna z těch čtyř strážky nebo čeho ničitele nebo tak něco. Kurva, já jsem zase přeskočil. Do píče. Nelíbily by se ti mé podmínky. What? You should have considered my offer. Such a pity. No, nicméně, co nám mohl asi tak jiný říct, jo? Neď, nějaký, prostě. Okay. What? Hej, ale teď já uhybám. Ne. Nechci to mi říct, že musím. Dneska bys, tyhle, teď já tady chcípnu, aniž bych něco udělal. Já tady prostě pojdu, aniž bych něco stihnul udělat. To bylo velmi zajímavý. A jako jestli po mně opravdu chtějí, abych vzal, aspoň se koukne vzal na tu ukázku, víte co, to přesně proto jsem to dělal. Nicméně, jestli po mně chtějí, abych vzal tu bombu a ještě ji pak zapálil o něco, když tam ten týpek takhle lítá, takže během vole vteřiny, no, tak to si myslím, že asi těžko. Nebudu nic mačkat radši, protože bych to přeskočil. Aha, no tak to jsem to vlastně ani moc přeskočil, no tak to jsme viděli už. Ale já už to přeskočit nemůžu. To asi nefunguje právě, že? OK. Co děláš? Kurva. Ale má tam na sobě dobrou kouště. OK. Posral. Já nemůžu zaměřit. Jo. Dobré. Ale jestli to budu muset několikrát zopakovat, tak vole asi. Takže tady do mě si to nebudeš. Ne, to jsem posral.
fuck is this? Je to nejde. Jsem píčus, vole. Co to tady dělám? Hrozně kazím ten souboj. On to asi vlastně nemá teďka. Nejvíc je se ten zaměřovací mod do píči, ty vole. To vymyslel nějaký úplný kokot, vole. Že to nemizí. Nice. Aha. Cool. Ježiš, to jsem zase nečekal, a budu... Ne. A už, mílíčko, dobře. Píči. Co se právě stalo? Já jsem hledal Ečko, já vím, ale jako... Ty vole, tenhle ten souboj, ten bude hustý. Ale už jsme se asi trošku chytli. Ty růdičky zasraný. Doteď ta hra byla fakt v pohodě, jako skoro žádný problém, když jste se soustředili. No, tenhle ten bossík, ten by mohl být trošku problém. Píči, vole, ty kokot. Dost dobrý začátek. Když to tady takhle hodíme a do toho budeme ještě takhle kosit. Půjdu jednu zasranou. Ok, trošku bolelo. Ne. Já si furt pletu tlačítka, to furt neumím ovládat ještě. Nevím, co bude dělat. Zase se netrefil ty debile, vole. Fakt kokot, vole. Či. Stranu, já vím. Kokot. Píči, už jsem to měl. Dobrý, máme docela dost životů i. Pohoda. OK. Dobře, já jsem čekal, že to... Tohle neubírá tolik, kolik bych řekl. Jo, tohle se mi přesně předtím nepovedlo. Přesně tohle se mi předtím nepovedlo. Hehe. Pěkně se nech pořezat, hezky. Jak mě trefíš, vole, ze zadu takhle? To mě fakt zajímalo! Dobrý ryb, ale ještě ne. Ta dívka je nesmrtelná, nebo jak jako? Shit.
Dobré. Není to dobré. Už bych ho fakt chtěl zabít, kdyby ho zase málo životu. Nemůžu si dovolit prostě k němu jít jen tak. Jasně, jsem čekal. Co děláš? Chci nabejt jim na basic a tak, vole, já mu na nic. Vyskoč si, jasně, pohoda. Měl bych v chillu. Mě se poběží nejspíš. To se hrozně bojím na něj zůstat dlouho. Protože právě mám málo životů, že jo? Že nikde žádný heal. Vůbec netuším, jak to ten týpek má s hávkama, vole. Já to mě zase jde. Uniká mi něco, nebo... Kolikrát to musím zopakovat? Tahle ta hra nefunguje jako třikrát a dost. Jsem přesně nechtěl, aby se stalo tohle. To je normální. OK, novinka, že bychom byli v další fázi fightu. Je to dost možný. Je to dost možný. Ale už mi to nebaví. To dlouhý, já na tohle to nemám dost životů prostě. Pokud to funguje tak, jak si myslím, tak bych ho měl za chvíli rozhodit, jo. Dobré, ale teda bylo to těsný, už mě chtěl co. Aleluja. Ale bylo to riskantní, málo jsem to prosral. Už nebudeš lítat. Už nejseš vyvolený a... Jo, dobrý. Že s lítáním se asi nespokojíme. Do it. Tear out her heart while she still lives. I want to hear her scream. I am one of the chosen. I can grant your every wish. Can you restore the balance? Samael wants this thing. It's coursing with power. You really think he's going to let you live long enough to collect on your end? Cool. Kámen života. Co dostal ale celý ten kámen... Lul. Co dostal instantně celý kámen života, takže mám už dva životy. Takže pecka. Na co to sbírat, když to dostanete za boss fighty, že? Tragic. Without your feathered friend, how will you escape this prison of rock? I'll find a way. You have certainly proven yourself resourceful. Proč vypadá jak démon, vole? Perhaps I can provide a quicker way. Speak plainly, demon. Serpent holes, ancient paths that worm their way beneath the husk of this dead world and beyond. I use them to get about, and for a price, so can you. What do you want, Vulgrim? The Vulgrim! Ah, I'm just the demon. A trifle, really?
The Chosen's heart. I felt its power the moment you stepped from that tower. You wound me, horseman. I would never come between you and your friend Samael. No, I only wish to look at the heart. One glance, and our bargain is sealed. Samael will be pleased. The serpent holes are yours, horseman. Seek me out when you wish to use them. Jo, jo. Hadí díry. Aha. Jdeme mluvit s Vulgrimem, máme určitě nějaký souly, jasně. Dáme artefakty. Old Vulgrim's got something new for you. Démonický břit. Ten žnec bych chtěl, žneč, protože by to sbírá pak ty duše navíc. Asi jo, asi na to počkáme. Nové. Já vím, že tady mám nový tohleto. Já ne, počkáme se na těch 5000. Kam chceme? Jako sem? Nebo sem? Řekl bych, že na tu křižovatku, ale nejsem si jistý. A je, budu muset ještě tudy projít. Aha. Čekal nějaký skákáníčko, ale vypadá to, že se to staví. Dobrý pohoda. A tak všechno se přece jenom nestaví. Začátek úplně, ne, bych řekl. Bych tak tvrdil. Nechtěl, kde je minimapa? A kde je mapa? Kurva. Já jsem tady a potřebuji, jo. Okay, jasně, že potřebuji projít těma dveřma, co dělám, ty vole. Nic mi otevíral schválně. Já jsem se přemyslel špatně, co já to tady budu muset celý projít. No, uvidíme. A škoda, že tam nedolít. Musíme to jen tak prolítnout rychle. Že nám to ukazuje kudy. I trust that she suffered? Not nearly enough. Beautiful. The second guardian, the Griever, moves in tunnels beneath this place. Okay, is it? Stělesnění chaosu. Válka se dočasně přetělí do... Jo, jo, to je tohle, to no, bylo špatný, no, ale takový moc overpowered a moc démonický. Na můj vkus. Správně vůbec, ty vole. Jdu. Yeah.
Samoth. Víš co, vyliš mi prdel! No jistě, vole. Tak pojď do štíku. Aha, to by ho to muselo trefit aspoň, ty vole. What the fuck is this? Jsi krávo. Já nemám rage, samozřejmě. Zajímalo, kolik to jako stojí, nebo prostě jaký to má omezení, že jo, tohle stojí. Jo, jasně, zabíjením. Zabíjením a sekáním to doplňuje. Máme tu dálnice. Dá dost teda. Asi spíš ne, ale... Ne. OK. Se bude točit. My jsme přišli, myslím. Taky trošku měníme ty zbraně, sranda. Asi kurva myslím, že to stačí. Tak moment. Co se to po mně vůbec chce? Opravdu mě to IKčknulo. Já mě jako neměl jako zrovna úplně jako moc životů, ale ani to nebylo zase tak hrozný jako. Hej, ale tak děláte si prdel s tím damagem. Jako fakt si přáníte asi. A ty seš jako nesmrtelný, jo? Nebo jak, kurva, vole? V tom stělesení jsem tě rektnul na 4 rány, nebo na kolik, ty vole. Tady ti tady jebu, ty vole, teďko
takovou dobu, ty vole, nemám životy vůbec a už mám alespoň nabitý to stělesnění. Nabitý to stělesnění. Říkám, 4 rány, vole. A ono mi to zmizí, takže to nemá cenu to zrušit, ok. Dobré vědět. Si myslím, že na tohle to ještě nemám jako, že něco, protože to bude něco už na zaháknutí nebo tak. Hohoho, to jsem ani nevěděl. Ty vole, tohle to se dozvím až teď. Dobrý, no, a než něco začne, jo, aha, my tady máme, hele, tady už půjdem pak příště, ale než něco dalšího začneme, tak já to tady ukončím, protože už máme 30 minut, takže díky za to, že jste se dívali, každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mě kanálu strašně pomůže, potěší, já vám za ní moc děkuji pod videem, uvidíte ještě můj Facebook, tak nezapomeňte lajknout a my se uvidíme příště, mějte se, čau.